Společné řešení inovací vzdělávacích programů základních škol ve vazbě na distanční výuku. To je název projektu, do kterého se zapojilo všech 13 zlínských základních škol zřizovaných městem. Žáci i pedagogové budou průběžně zpracovávat praktické dovednosti a zkušenosti a následně tyto postupy zavádět a ověřovat v rámci nových vzdělávacích programů. My v tuto chvíli jsme dokončili konektivitu ve školách, dobudováváme odborné učebny, které by měly sloužit nejenom pro výuku ve škole, ale samozřejmě potom i pro zjednodušení distanční výuky. V tuto chvíli máme nachystaný projekt a uvidíme, pokud se nám podaří získat dotace, tak budeme velmi rádi. Chtěli bychom do každé školy zakoupit jedno vysílací studio. Projekt zlepšující online výuku má navíc přeshraniční přesah. Zapojeny v něm totiž budou školy nejen ze Slovenska, ale také dalších zemí. Město má však také další zajímavé plány. Chtěli bychom z projektu místního akčního plánování, to je projekt MAP, zakoupit do každé školy 3D tiskárnu, abychom zase, jak se ti žáci do té školy vrátí, tak mohli pracovat s nimi a učit je i ty nové technologie a ukázat jim. A potom s jednou z takových dalších možností, na které pracujeme, tak v tuto chvíli probíhá takové šetření mezi žáky a učiteli, jak dalece jsou spokojeni s distanční výukou, co se jim líbí, co by chtěli zlepšit. Rodiče žáků navíc poukazovali na rozdílný systém vzdělávání. Proto chce město sjednotit zadávání úkolů a hledání informací, jako je tomu například u středních škol.